Darbuš lidi, tady Raxnar, Darbuš lidi, tady Raxnar, Elčotix a Čaute. Jak vidíte, tak Zuzia má VIP plus. Jak vidíte, tak Zuzia má VIP plus. já mám VIP, Má VIP já mám VIP, má VIP a já mám VIP. Tak, jak vidíte, jsme na Stylecraftu. A čo budeme robit, nevíme. tak půjdeme do paintball, tak teda půjdeme do paintball, Jo, splýv, teď teda splýv, Jo, splýv, jak se to píše? Syplo EF, jo in 1, EF, jo in 1. Splýv, join 1. Jo, super čepr. Jo, super čepr. Já mám torčku. A už ne. Já mám torčku. A já mám diamantové věci. A Kdo já z mám vás diamantové. natáčí? Šotix, Překvapivě to bylo asi já. počkej, vzpomín. A někdo mi píše, já si dám nerušit, aby taký koblížek, ty vole. Taká koblížka mě píše. Tak, kdy to začne? Za 5 sekund. A budeme teda si jenom i 3 proti sobě. Jdeme pro Raxen. Hele, 4, už jsme tady 4. Jdem po něm všichni, ale jdem do něho. To je holka. Tak jdem do ní. Shit, ona spadla. Ne, Kopejte ho, nespadlo. on pak neuteče, lol. To je socák. Socáne. Zemři a spadni, lol. Zuzio, ahoj, ahoj. Aha. Raxen, ty hajzle. Pomsky mě. Jo, vyhrál jsem. No, já jsem mě nepomsky asi zlá. Tak pojďte ještě jednou. Amaga, jdem znova. Amaga, jdem na to. Musíme Tady pozor. za jak dlouho začínáme? Já to startnu. No, ty to startneš, vole. Už to start někdo. Amaga, jak jsi to udělal? Dobrý, já to startuju. Je to splýv start. Tak to jsem měl udělat. Tak je to taky od startu. Tak to je hustý. Až to začne, tak mi řekněte. Amaga, kdo to startuje pořád? Ono se to vrací ten čas. Socky. Mikuldo! Já to To já nedělám. No jasně! No tak já se tady snažím psát do chatu. Ty to startuje znova, vole. Koťáku, pojď sem a my tě zabijeme. Koťák je kokot. No kdyby nebylo Goťáka, tak nejdu ten server. A je to kokot. Pojďte spamovat, ať jdou na splýv. Hned 10 sekund. Začni. Jdeme do Dejte. všech. Já jdu do téhle babky divný. Jo. 5, 4, 3, Ale mě chce podkopat 2, krávu. 1. Nechytala. Ne, on to někdo zase startnul. A magačur! Ty jsi hajzl, Michine. To jsem já nebyl. Takže já ti říkám už Michine, no tak to je jedno. Amaga, já mám divný skin. A pak udělám jako speciálek z Euro Truck Simulator. To bude, Raxnar to nechce hrát, tak to bude